Ticho, ticho. Nahrává přímo mýho. Drž píču. Počkej, ještě ne, jo, mimo. Okej. Píču. Jo, to. Jo. No jo. Okej. Okay. Počkej, pojede ještě na zpátky. Kdo o to nesedlo? Pane za Boha. Zabal ne. Oni. A co plus jsem teď? Ne, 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 ty spáš, ty kurátku! Tvore, Ada! Dej, kuklák! Mám telefon vystrazil, počkej, on bude zpátky, nejte. Ty uchyláku! Má, mi srazil telefon. Ne, no, to... Takový kouří mi bude. Takhle, či ten telefon ještě ty uchyláku? No a co, on byl mrtvej. To byl telefon, ty jsi snad koupila. To telefonu by byl duka. Měl jsem telefon pomáhat. Pozor, pozor. Jej za stranu, tady zastaví. Tak on staví. Vyhnul se, co? Pozor, pozor. Čum, čum. Tak to bylo dobrý! Jeď! Brr, proč ti to ani nelpačí? Nebo jo? Do! Ne, půjme tato! Dovar rychlo, já se natáčel na její a... To mi ta úplně totála prdel. Natáčel jsem ti jedno video, chtěl poprvé a potom měj, to bylo lepší. Protože to ona chtěl potom poslet. On to nestihl, tady jsem to nestihl, ty čuráku! To zrovna. Pojď, jdem. No já potřebuji, co náhle ti zemřít. Hej, ty nejedeš! Zemřít! Vyvíte, pojď pomalu. Ne, pupek! Ne, Vyvíte! Ne, já nejedu zemřít.